Zdravím, jmenuji se Buj Tomáš Fam a v tomto videu bych vám chtěl představit svoji semestrální práci v rámci předmětu BMGA. Ke zpracování jsem si vybral analogový fotoaparát značky Exacta z vlastní kolekce. Ke zpracování první části jsem sebe i artefakt vyfotil a pozadí stáhl ze stránky iStockphoto. Nejdříve jsem vytvořil kompozici, Poté jsem odmaskoval pozadí na artefaktu a své osobě. Následně jsem přidal překryv rukou na artefaktu a přidal k němu stín. Dále jsem přidal stín k vlastní osobě a přidal překryv hledáčku fotoaparátu a finálně jsem přidal vynětu a text. V druhé části jsem provedl vektorizaci v programu Inkscape. Pokusil jsem se vektorizaci stylizovat jako starý manuál. Zde můžete vidět vektorizaci obtahem, automaticky a překryvem. V poslední části jsem vytvořil 3D model fotoaparátu upravováním primitiv pomocí referenčních obrázků. Následně jsem přidal na jednotlivé části hrany, přidal subdivision modifier a auto smooth shading. Nakonec jsem 3D model přidal do obrázku z první části. Děkuji za pozornost a přeji pěkný den.